24. březen 2024. Přátelé, já mám teď 14 hodin a 45 minut tady na tom čučáku a jedu pracovat, jo, jedu natáčet večer stream s paní Hamplovou, jo, doufám, že dorazí, protože jede přes půl republiky. No, dneska je neděle, takže to je krásný den. Já doufám, že vy, kteří se podíváte ještě v neděli večer, tak užijete zbytek neděle, a vy, kteří se díváte na deníček u raního kafe, případně u raní cigarety, mám to hlášeno, přátelé, jo, všechno, a sleduju to v těch diskuzích, jeď ty troubo ze Slovenska. A tak vám přeju krásný pondělí a krásný celý týden, jo. Jak jsem po čase zase zkusil, jak to funguje v tom autě, jo, bezpečnostní předpisy, prej to ničemu nevadí, ověřoval jsem na vyšších místech, tak jako snad, jo, pás máme, všechno máme. No, sleduju diskuse, prosím vás, teď překvapení slovenský volby, jo, tak nakonec ten Pellegrini se dostal, ale druhej v pořadí, jo, do druhého kola, a ztrácí 5%. No a moudré hlavy na Prima CNN říkali, a také díval jsem se na Českou asi půl hodiny na ČT24, že to není tak jasný. Někdo tvrdí, že nakonec ten Pellegrini vyhraje, někdo říká, že vyhraje ten Korček, nebo jak se jmenuje. To jsem nic moc o něm jako nevěděl, musel jsem to včera krásně na tom na Google hledat, co to je za člověka, jo? Protože musíme mít nějaký přehled. Tak, policajti tady staví, jo, tak možná nás teď zastaví. A byť bych si teda víc přál toho Pelého, jak se mu prej říká, no, tak ze všeho nejvíc bych si přál, aby to bylo demokratický a aby všichni byli tak nějak spokojení a aby se třeba pak ani nedemonstrovalo, stačí, když se bude nadávat v různých podcastech a tak. Takže jedno překvapení. Druhý překvapení je, díval jsem se, jak je hodnocená ta včerejší demonstrace na Václaváku. Tak samozřejmě tradiční bolest, jo, že někdo tvrdí, že tam bylo tolik, někdo, že tam bylo tolik, ale ono to vůbec vlastně není důležitý, jestli byla třetina nebo čtvrtina nebo celý Václavák zaplněný. Důležitý je, že prostě tisícovky lidí zvedly prdel, jo, já jsem ji nezvedl třeba, já jsem na to čuměl na YouTube a tak, a šli tam zamávat vlajkama českýma, toho si teda vážím, jo, protože dneska jít někam s českou vlajkou, už se na vás dívá část společnosti jako na proruskýho, jako byste měl na té vlajce srp a kladivo, což mě nesmírně rozčiluje. No ale co si budeme říkat, taková je doba, takový svět, a není moderní prostě se hlásit k tomu, že ctíme českou vlajku a tak. Já teda to tak mám a já to tady říkám pořád, tak nevím, co mám udělat, jo. Na auto ji nemám kam dát. No, tak to je jedno. Složitá dopravní situace, jo, to chápete, to se musím víc soustředit tady na dopravu, než na deníček, ale tak ještě k tomu, že mě překvapuje, že ty diskuse se vlastně tentokrát vedou tady v tom, kolik tam bylo lidí a kdo tam mluvil, ale moc nikde nečtu, co tam bylo řečený, jo. A to já pořád považuji za to nejdůležitější, co říkali. A to jakoby nebylo, takže já doufám, že část toho. Všude policajti dneska a vejs nic neříká. Část toho sdělení doufám dostanu z paní Hamplové dneska, že to tam probereme, protože to já tedy jako občan považuji za důležitý. No ale ani nevím, tentokrát hledal jsem, možná jsem hledal špatně, taky jsem hledal s iPadem v posteli, posledně jsem u toho zbaběle usnul, tak ani jsem neviděl nikde, jak se vyjádřila tentokrát strana a vláda k demonstraci.
jestli jsou to teda proruští lidi, jo, co byli na tom Václaváku, nedemokrati a tak, protože to je další věc, kterou já považuji za strašně důležitou, když minister vnitra, nebo co, minister vnitra, sám ministerský předseda řekne, jo, řekne, ti, co šli na ten Václavák, tak ti byli, to jsou všechno prorusky orientovaní, no to je přece urážka, no a i kdyby, Ježíši Kriste, ať je každý orientovaný, jak chce, ne, od toho máme tu demokraciu, prosím vás, jo, tady skáče trošku, nevadí, jo, to když se tady zatřepe na kolejích, ale já to musím, mám tady nějak blbě udělaný, no nejsem hol technický typ, jo, co máme, a pozor, to tady vidím na displeji, SMS-ka nějaká přišla od soudružky Stoněkové, to znamená, že buď to už je v XTV a čeká na mě, a nebo píše, že má zpoždění, nic jiného to být nemůže, podle, jo, to je vždycky, když je všechno v pořádku, tak nepíše. No a my budeme dneska, to teď nechci, jo, tady, ale budeme s paní Stonekou točit Za stranu a za lidi, už Bůh ví, kolikátý díl, taky hodně, ale máme taky fatální dneska, jako jo, budeme si dělat definitivní scénario na toho 6. dubna. No já vím, že o tom pořád mluvím, už to máte možná plný zuby, zejména ti, kteří tam jako nebudete, ani vás to nějak neoslovuje, ale vydržte to, nevypínejte kvůli tomu deníček, jo, protože byste se pak nedozvěděli takové důležité věci, jako například, že než jsem teď odjel z domu, tak jsem povyřizoval nějaké telefony, maily, SMSky a napustil jsem si vanu. To je velmi důležitá věc, jo, v životě lidským. Ale co se stalo, zase jsem tam usnul a to už začíná být se mnou nebezpečný. Jo. Prý se nemá usínat ve vaně, ale probral jsem se asi za chvilku, no, tak mám ještě mokrou hlavu a tak, no, tak taky slušný člověk má mít bazén, jo, a vilu a místo do vany trapně na osvěžení má skočit, udělat si pár temp, posadit se ke krbu. Já jsem totiž teď mírně v této věci indoktrinovaný, protože se dívám už na tak hloupý věci. Jak se ten seriál jmenuje? Jmenuje se Kids, jo, je to Skids Bílu. Seriál o takové německé a Bůh ví jaké mládeži. A zlatá mládež, jo, děcka bohatých lidí. A tak tam to všechno je, jo, mají služebnictvo a ty řidiče a tak. A udělají si mejdan v Kids Bílu a jedna z nich je influencerka, krasavice, jo, a chodí s Černochem a Černoch začne chodit s jinou a teď se to tam různě motá a nakonec to skončí úmrtím, představte si, influencerky, krasavice. To mě tekly slzy jak hrachy, bylo mě jí líto, i když byla blbá trošku, jo, tak byla moc hezká a hodná nebyla. No to je jedno a prostě skončí to tak, že ona uhoří ve své osobní krásné vile prostě v horách, tam v Kitzbühelu s překrásným výhledem a ona tam uhoří a teď jsem asi u nějakého předposledního dílu, kde se to pravděpodobně všechno nějak rozplete a o čem to svědčí, když se stárnoucí muž začne dívat na takovýhle sračky a ještě mu to tekou obojí možné slzy ve chvíli, kdy influencerka prostě odejde, jo, na věky, tak to je známka toho, že prostě mám málo práce, že bych měl přidat. A vy jste mě do diskuze po včerejším deníčku psali docela houfně, jo, že moje páteční prostě horečka byla od přepracování, jo, a pozor, ubrat a tak. Četl jsem si to tam, no houfně, napsali to tam dva lidi, no, abych teda byl přesnej. Tam dva lidi už je dost a já mám právě opačný pocit, jo, já pořád pocit ještě, že bych měl něco dělat a dneska večer asi po streamu, jak přijdu domů, tak se podívám, jestli nepotřebujou třeba v Lidlu nějaký brigádníky nebo něco, protože já nesnáším volný odpoledne a volný večer, jo, takže to
Nevím, jestli bych tam mohl být u kasy a točit třeba deníček, jak tam pípat, budu pípat ty potraviny, jak se máte, mladá paní. Nevím, ale nebo aspoň vyrovnávat to zboží. No zkrátka, já to říkám zbytečně dlouho, prostě když mám čas na takovýhle sračky, tak je něco blbě. Jo? Takže já musím si ještě vymyslet asi něco, ještě nějaký pořad, aby byl jak pan Soukup, ten jich má taky hodně a měl a podívejte se, jakou dosahoval vysokou kvalitu, jo, a dokonce mu tam dali výrobníky nějaký naftový na elektriku, no, tak to jsme ještě nezažili v XTV, pod oknama tam, ale nevadí prostě, takže takovejhle vlastně projektík už jsem si na sebe z radostí ušil a brutálně se na to vždycky těším, je to jednou za týden, což je to moje gazetisto, jo, to teď neříkám kvůli reklamě, naopak říkám, nepleťte si to, je to za 99 Kč měsíčně, o to tady úplně tak nejde, ale chci, aby některé věci a názory některých lidí prostě byly, existovaly, byly zaznamenaný a třeba s tím ještě něco podniknu do budoucna, takže já mám dneska, jo, ještě před streamem natočím v rádiu Xaver tu zvukovou stopu pro Gazetisto a pravděpodobně to tam ještě dneska buchnu, jo, s radostí. Takže to vám chci jenom říct, jestli se třeba taky cítíte nevyužití, anebo bych tady mohl ještě vyhlásit alespoň pro vás, pro těch pár lidí, co se dívá na deníček, takovou nabídku, bude to jaro, že, a já, co ovládám výborně, je koordinátor prací na zahrádce. A to obsahuje, můžete si mě objednat, jo, a to obsahuje jedno, že mě dáte pohodlný křesílko, stoleček, pokud možno miniaturní ledničku, popelník, dvě krabičky cigaret někam doprostřed zahrádky a takovej ten megafon, jak mají na demonstracích policajti. A pustíte pracovníky do zahrádky a já je koordinuji. Otrhat řetkvičky, toto, porýt úsek číslo 6 a jsou s tím velký úspěchy. Jo? A důležitý je, abych teda se nemusel ohýbat a pokud možná někam chodit, ale to je dneska, se dá všechno zajistit. Jo? Tak mě tam dáte ještě nějakýho sluhu nebo služku nebo něco, takových lidí dneska je. A budete mít zahrádku ze Spiegelniglu, ve Spiegelniglu a já budu co? Budu se cítit využitej. Jo? A pěkně vždycky sobotu, neděli odpoledne, že bude hezký počasí, dorazí strejda Xaver, koordinátor prací a už se práší za kočárem. No. Musím teda říct, že by mě to velmi bavilo a ještě třeba, ty vole, tady stojí vždycky takhle a já se budu divit, až jim to odřu jednou, ale on to odřu asi i sobě. No. To je krásný auto. Tady má nějaký Ukrajinec, nebo co to je, nějaký moc hezký Porsche, krásný, šedá farba. Víš, ona je tam paní, ta řidička, pozor na to. Stojím za tebou, ty troubo 4S L, co jsi, s Volkswagenem, no tady se totiž neparkuje, víš. Ty vole. Není to jednoduchý ve velkom městě, už jsem si dlouho nepřečetl příručku Vesničan ve městě, která na mě platí a tam jsou tady ty situace všechny popsané. No. Debil, který neumí parkovat, je na straně 14, doporučuju taky. No a ještě k tomu koordinátoru, já teda teď už vyloženě plácám, ale pokud byste chtěli větší výkon, jo, tak k těm cigaretám, k tomu křesílku, stolečku, popelníku, když připravíte ještě bič dlouhej, tak uvidíte, jak to. Přátelé, já jsem dorazil do práce, toto je začátek dnešního deníčku. Říkal jsem si, že musím žvanit v autě, abych neusnul v autě, když jsem už usnul ve vaně. Dneska je, jak jsem říkal, co? 24. března 24. Ani se nikdy nedívám, kdo má svátek, aby mě nenapadlo, ani v nejmenším to tady trapně říká, dnes má svátek jako František nebo já nevím kdo. Takže já se do deníčku ještě ozvu, určitě něco přibude a
impresario říkalo, že je spokojeno, jak jdou odběry a lajky, a přesto poděkovalo, jo, a říkalo, že mám poděkovat. Tak jo, 15.00 přesně a já jsem v práci. Za chvíli bude 18. hodina, přátelé, a my jsme teď se zlatou paní Karol dotočili za stranu a za lidi. Já vám, paní Karol, ukážu, jak je dnes krásně tady. Bez make-upu. Bez make-upu? No, skoro. Nic tam není? Něco málo. Ale vypadáte úplně super. Jak kdybyste měla make-up. No, dneska jsme to rozjeli, paní Karol, v tom za stranu a za lidi. No, bylo těžko vás brzdit. No, hlavně vás bylo těžko brzdit, protože paní Karol přišla s zásadním námětem, jo, kokosový ořech. Poslechněte si zkrátka, ale udělali jsme to dneska dlouhý, paní Karol. No jo, tak vy jste tady hlavní časomíra, že? Já jsem pořád čekala, kdy jako uděláte. Já jsem tady vrátnej, paní Karol, vůbec. Ale je potřeba říct v této chvíli, že my už jsme skoro připraveni na 6. dubna. Že no, to bude hezké. Já ještě ne, já furt nemám ty šaty. Jako. No tak šaty, ale už víme, co tam budeme zhruba říkat. Jo? Jo? No tak jo. A šaty, prosím vás, na to se vykašlete. Já mám doma tolik hader, který nenosím. Já vám něco přinesu. Ano, no. Tak jako naprosto nejkrizovější variantu já s tím budu počítat. Tak, paní Karol, zamávejte do deníčku. Papa, deníčku. Můj milý deníčku, tak ještě se dneska ozvu, ale stále je 24. března. Právě teď jsme dotočili, prosím, s panem Richardem Medkem pro Gazety Stoji něco kolem 7:30. Pan Medek, dobrý den. Dobrý pane den, Medku, dobrý den. Já o vás řeknu, že jste zkušený mediální harcovník na Nově, v Českém rozhlase, v České televizi. Muž, který stavil snídaní s Novou, třeba, no, že o tom třeba. Všem tam no. vyprávíme. A taky jsem se dozvěděl, že pan Medek je hudebník, jo, to jsem třeba nevěděl, no, příště budu-li připravený. Ale, přátelé, pro mě pramínek čisté vody. Určitě si to poslechněte. Po této éře už jste šel do České televize. Ano. Já jsem tam šel, protože... Nova končil. Tam vznikl ten rozkol mezi CME a těmi Američany. Že? A CME byl železný a se jmenoval Loder, myslím. A CME nebyl železný, pardon. C21 byl železný a CME byl Loder. To byli ti investoři. Že? A tam vznikl problém velký, protože začalo jít o velký peníze a začal, jako byl velký rozkol a vlastně to C21 odešlo od toho CME, pak z toho vznikl ten slavný soud, který vyústil s tím, že nás to všechny stálo 10 miliard, že jo, tehdy. No. Napsal jsem o tom dokonce knížku. Dobře, ale počkejte, a co, to byla věc, která vás naštvala, anebo jste nevěřil v tu budoucnost? No, už jsem tam nechtěl, nevěřil jsem v tu budoucnost, protože jako ta atmosféra zhoustla samozřejmě, to byla první věc, ale tam jste najednou viděl, jak ty lidi, jak jdou prostě, jako po těch penězích a potom postav, protože tam se to lámalo, že jo, někdo zůstal u CME, jakoby nikomu se to vůbec nelíbilo. Teďka ty pořady třeba všechny byly těch Američanů, že jo, jako těch, teďka se tam kradly pořady. Pan, to se asi ještě dneska nesmí říkat prostě, ale když někdo ukrad pořady z archivu, ze CME a dnes je na Barrandov, no tak si jaksi vysloužil velký zásluhy, že jo? Myslím, ty záznamy těch pořadů. A mimochodem, která knížka? To je to nejen o tom? Ne, to je knížka, která se jmenovala Železná pana. To jsem napsal v roce 2000. A já znám Cestu k modré spermii. To je vaše knížka? No, ano, ano. Nejen o tom, to je taková jako eroticko, taková, ale filozoficko-erotická knížka. Předtím byla Železná pana a to je inspirovaná touhle situací.
Protože já tam, ono se to tenkrát jako ještě nemohlo, ono to je beletrie, není to jako knížka, to jsem nikdy nechtěl napsat knížku nějakou, jako kde bych někoho obviňoval, že? Ale z ty knížky vyplývá, ať už to tak nebo, bylo nebo nebylo, že vlastně tam mohlo jít i o dohodu, jak vytřískat ze státu 10 miliard. Že? Mohlo. Mohlo, ale... A rozešel jste se, pane Metku, s Vladimírem Železným v dobrém. V dobrém. Dobrém, no. Takže... Já jsem mu dobrém. Taky on mi dal i všechno, všechny ty odměny, který, na který jsem měl nárok. Jo. Fakt se zachoval velice dobře. A já jsem mu to vracel tím, protože s ním nikdo nemluvil, jako s Vladimírem Železným nikdo nemluvil. A Radek Jón se třeba v té krizové situaci založil na odbory na Nově. Odbory a stal se předsedou odborů. Radek byl předsedou odborů. Slyším poprvé. No. A to jsem v té redakci tím, chvilku pracoval. Tím se vlastně taky jako postavil za to, on jako odborář, bojoval za tu C21, že, proti těm. No, tak ten byl předsedou odboru. Myslím si, že to je jako hezký říct, protože u Radka člověk jako nikdy nevěděl, jak to všechno je, ale takže pak jsem odešel a to bylo tak, že Puchalský mě jako oslovil a to jsem se s ním tajně sešel v nějaký kavárně někde na Starém Městě. No a šel jsem dělat producenta do České televize no jak se jmenoval ten producent, nejznámější. To nevím, který ho máte na mysli. No ale to jste ještě nebyl šéfredaktorem Zábavy. Ne, to jsem se stal potom. No. No a takže jako producent jste dělal co v České třeba? Třeba všechny přímé přenosy od Českých lvů přes... Já jsem je s Vachlerem vymýšlel, že to začínalo. Takže vy jste byl ten, kdo vlastně měl tvůrčí skupinu. Ano, já jsem byl ten, který měl tvůrčí skupinu. A pode mě spadali tak... Proto jsem se stal pak víceméně šéfem Zábavy, protože dost jsem dělal zábavný pořady, ale všechny tyhle přímý přenosy, ale taky třeba Plovárnu nebo... ztracený čas, no, hledání ztraceného času. A takovýhle ty hezký jako lahůdky. A tak to bylo zase, to musím mělo jako nejhezčí období, teda musím říct, sice v té Nově jsme se měli všichni daleko líp, jako přešli jsme, víte co, to je, já si teďka vybavu, to je prostě přejdete z těch pasátů a to, tak tam byly ty starý favority. To se rozumím. I to ohodnocení jako bylo zhruba. Přátelé, tak je kolem 20. hodiny, neděle 24. jo, pořád. A já už tedy se tady pilně ve studiu chystám na stream s paní Zvěrtek Hamplovou. Před chvílí jsme dotočili Gazetisto s Richardem Metkem, jo. A já už jsem to říkal před chvílí, ale prostě zopakuju, jo, bývalý ředitel generální Českého rozhlasu, bývalý ředitel Rádia Nová Alfa, muž, který stavěl na televizi Nová pořad, který se jmenuje Snídaně s Novou, neuvěřitelný mediální harcovník, který už má lecos za sebou v médiích. A já teda jsem vám tady pustil kousek ukázky, jo, abyste věděli, o čem to s panem Metkem tak zhruba je, ale myslím si, že nesmírně zajímavý člověk a předpokládám, že tak třeba někdy během léta nebo tak bych ho mohl pozvat do streamu. No jsou to lidi, kteří mají ještě o čem mluvit. Dnešní deníček končí, deníček 34. A všechno dobré vám přeje Strejda Xaver.